Na piráty silnic radary, na zloděje aut pomalé ověřování registrační značky, na neukázněné řidiče často nekvalitní fotky. Policie dodnes používá 3 různé systémy. Teď ale podle deníku Právo chce přístroj, který bude umět všechno najednou. Mohlo existovat jedno, kdyby jsme ty stávající sloučili. To znamená, jak radary na měření rychlosti, potom zařízení, které nám jsou schopny udělat spojitý video, potom třeba propojení s evidencí, aby jsme mohli lépe řešit auta v pátrání. Jsou tam některá zařízení, která už pamatují 20-30 let provozu. Mi přijde jako sloučení těch několika zařízení do jednoho také jako rozumné. Tady vidíte, co dokáže odhalit širokouhlý záběr kamery. Vlevo jsou vidět jízdní pruhy a celá SPZka. Obyčejným kamerám tohle uteče, včetně auta před křižovatkou. V Praze už podobné zařízení používá městská policie přes 2 roky. Mapu těchto radarů najdete na TNCZ. Natočit video a rovnou porovnat SPZ-ku s registrem umí i dálniční policie. V tom režimu nahrávání můžeme veškerý nedovolený předjíždění, můžeme veškerý pohyb, co vlastně je před námi. Firma kolem prvního technického zařízení, které má představit vedení policie už v lednu, ale dělá zatím tajnosti. Šéf dopravní policie už má ale jasno i o financování projektu. Jestli pan Teřil sám počítá jako pro určitou modernizaci, my budeme samozřejmě rádi. Vyšší informace já nevím. Dneska, co máme, nějakých 200 radarů, takže postupně toto nahradit si myslím, že by neměl být problém. Stejně tak si myslím, že v návaznosti na to, jak naši řidiči porušují předpisy, tak si myslím, že i ta návratnost ekonomická bude velice brzy. Policie odhaduje, že kompletní výměna radarů by měla skončit zhruba v roce 2015. Krajské štáby a Adam Halmoši, Televize Nova.